Tragicky zesnula Helena Zeťová, slavná zpěvačka z Black Milk. Zemřela zpěvačka Helena Zeťová, bylo jí 44 let. Předvánoční období zasáhla smutná zpráva o trahvězdičkaickém úmrtí oblíbené zpěvačky Heleny Zeťové, která zemřela ve věku pouhých 44 let. Helena byla známá svým jedinečným hlasem a charizmatem, které si získalo srdce mnoha fanoušků. Podle dostupných informací došlo k trahvězdička Edii v obci Prostřední Bečva nedaleko Rožnova pod Radhoštěm, kde zpěvačka žila. Přestože okolnosti její smrti zatím nejsou zcela jasné, spekuluje se o možné sebehvězdička Ždě. Helena Zeťová, the famous singer from Black Milk, has tragically passed away. Singer Helena Zeťová has died. She was 44 years old. The pre-Christmas period was hit by the sad news